ztratili jste strašně moc fanoušků, reálně třeba 70%. Aha, by si koupilo paperu jenom kvůli Samirovi. Aha. Aha. OK, a slečna, a slečna dělá nějakou statistiku, nějaký PR, -ko, nebo třeba nějaký management, nebo něco takového. Někdo řekne pravdu a hned problémy. Ua, ua, ua. pro dnešek jsem si připravil tu nejkontroverznější reakci na českém internetu bez čepy sáka. Bez čepy cosáka. A myslím si, že reálně, myslím si, že reálně je to dost možná to nejodvážnější a hlavně pro lidi, kteří mě sledují roky, to nejvíc překvapivý a kontroverzní, co jsem kdy na to zareagoval. Ale po včerejším kleši, to teďko řešil Fintru, řeší se Samir, řeší se to, co tam padnulo a tohle je to všechno, jo, už jakoby Fortuna vydala vyjádření, Clash mu zrušil zápas, Lesíček se z toho samozřejmě jako, z toho z toho, z toho, z toho jako, z té obrovské kontroverze tak samozřejmě to bylo natolik, jako tam už hrozili partneři, že odejdou, všechno tohle z toho, jo? že to jako, zrušili mu zápas, zrušili mu zápas, že se od tady z toho. Nicméně, mohli jsme a... jít, jako jít na Fortun, mohli jsme se podívat na storička všech influencerů, mohli jsme se podívat na Dortem proti rakovině, který stanovili, že jako ty z zlebej, jak to nebo podpora. mohli jsme jít na, na Fortu, opravdu to, na, na já samotný Clash, to všechno byli. tohle z toho a vlastně jako na to okolo toho to obkecávat a udělat jako strašlivě nějaký dlouhý reakce a podobně. Já si myslím, že já můžu říct něco mnohem kratšího, co je neuvěřitelně šokující a všechny z vás, kteří chodí pravidelně na tady streamy, ten postoj fascinuje. Ba dokonce šokuje. Já plně podporuju práva homosexuálu. Je to těžké říct jako v roce 4 ale ano, by... Řekl jsem to, to šokr, clip it, ship it. Here it comes. jasně, že jo, proč bys neodporoval vlastní práva, GG, GG, díky Vojto, že podporeš celý mod tým, NZ. Do do, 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 No, každopádně to bylo heated, no, jako bylo to heated. Vydraj vydal 50 minutový video, kde reaguje na ten včerejší clash. Což jako, jako, chceš mi jako říct, že se mám dělat na 50 minut? Rozhodně ne. Chat, Metla už se k tomu vyjádřil a to je jediný, co potřebujeme. Protože, ano, Metla se vyjádřil. Metla se již vyjádřil. Jako sorry, ale v momenty i Metla dá oficiální vyjádření mimo moje videa. Včera jsem viděl tiskovku Clash of the Stars a nestačil jsem se divit. Jako chápu, haha, domluvený věci s Bejrem. To je ta část, kde napíšete haha emotikon. V tom videu vypadalo, že se rozbrečí. Kdo? Steak? Steak nikdy nebrečí. A metla taky ne. Já jsem metlu nikdy neviděl, že by být jenom začal brečet. Chápu, haha, domluvený věci s Bejrem prošou. Ale opět světý agresivní který tam řvou a vyhrožují, že někoho pobodají a zapálej mu barák. Tak hlavně, že jste po nás kluci chtěli přepsat název podcastu, aby vám to nešpinilo brand. <laughs> <laughs> Ty vole, já si nedokážu představit. Kámo, co může poškodit Clash of the Stars brand? Ale si řekl, hele, já bych jako chtěl říct, já bych jako chtěl říct, že jsem za práva homosexuálů. Co by mohlo poškodit? Clash of the Stars brand. Podle mě by jako je poškodilo jedině to, kdyby Lesy otevřeně v rozhovoru řekl, kdyby udělali zátah na jeho barák policie a nenašli tam prostě žádnou lajku se svastikou. Taky to. Hoši, tiskovka, nejsem. What? Okamžitě, okamžitě ruším odběr. Mně jako vyrožou, že povoda je zapálej barák. Tak hlavně, že jste po nás kluci chtěli přepsat název podcastu. A pak máte tyhle... Fíha. O to toho... Mavara se distancoval i Red Face. Red Face. A vy byste ho tam hnedka brali, kdyby nebyl ve vazbě, nebo kde teď je. <laughs> Všechno zbývá, abyste tvořili kartu z mlátících se bez bezdomovců a jste pod úrovní Red Face. Wow, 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 wow. To není cool, že reálně tady steak líkuje plány na Clash of the Stars 12. To není cool, teď to reálně musí přepsat tu kartu. Fortuna, prima, cool, hezký věci podporujete, jen si zlepšujete taky jméno svýho brandu. Kdo dostává brand poškodíš tam pozvou reální zápasníky, přesně. Kdo se přišel podívat na opravdový sport? buu. Každopádně Fortuna to vydala vyjádření, už. Jakkoliv chápeme, že aktivity kolem Clash of the Stars mají za cíl kromě jiného provokovat a hledat hranici toho, co je a co není únosné, i my v pozici partnera jsme v tomto případě vyhodnotili, že některá prohlášení a tiskové konferenci byly skutečně za hranou. A to i s přihlednutím k tomu, že jde o specifický formát jehož práh bolesti, si líbí se mi to jako opravdu hodně nadužívaný, jo, nadužívaný uvozovky. Je proti standardu vychýlen. Už v minulosti se Fortuna proti některým bodům programu úspěšně vymezila. I v tomto případě jsme směrem k vědení Clash do Start vyslali jasný signál, že tento způsob propagace je pro naší spolupráci poněkud problematický. Kámo, kámo, tohle, tohle vyjádření vlastně reálně ti říká úplný... Tohle je vyjádření, aby jako vyšlo vyjádření. Tady není napsaný. S jakýma konkrétně, s kterým konkrétně účastníkem, kde jako, to sorry, ale jmenovat toho Samira je prostě jako, je jako, jak těžký to je. Jak těžký to je. A tohle to je, tak my se jako distancujeme bro, ale jako nedistancujeme, ale jako omlouváme se, ale jako nepřestaneme, ale jako distancujeme se, ale jako neřekneme od koho nebo od čeho, ale jako distancujeme se. Kámo, já nevím, no tohle tohle je. Tohle Resident Sleeper. No a samozřejmě, po tom, co jako se vyjádřil i Dort pro, te, pro, Dortem proti rakovině, charitativní organizace, vyjádřili se tady všichni tohle to celý odpoledne, to všude lítalo. Tak. Vyšlo už normálně klasický vyjádření před hodinou. je vyjádření ke včerejší tiskové konferenci a k výrokům Samira směrem k jeho soupeřům a taky celé LGBT komunitě. Za mě i za celý Clash musíme jeho slova zcela jednoznačně a rezolutně odmítnout. Neslučuji se s tím, jak chce Clash působit a jakou message chce kleš předávat. Clash vždycky byl, je a bude otevřený všem a to bez rozdílu. A tím pádem nemůže být východisko jiné než takové, že Samirovi tento zápas na Clash 9 rušíme a pro kočko kuky momentálně hledáme náhradního soupeře. Přátelé, zde... Bro, jako jedna věc je, my jasně odmítáme tento postoj. Ale jo, jinak by těch 20 minut na majku, kde mu ho nikdo nekatnul a nechali jsme ho vyvíst a já jsem to tam sledoval a jenom jsem si říkal... <laughs> oh, ty předprodej jsou super! Jo, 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 baby! Bro, nemo. Jak, jak, společnosti výhodný je Clash a jaký vysílá message? To nevím a nevím. Samir přijde o zápas kvůli slovům, co přehnala ten z... tam bude veselé sedět dál, přestože to je guma nemá vhodný chování moderátora. Přesně, Jiříček, Spíkříček. Jediný zápas, který mohl být zajímavý. Tak to jako, nevím, já prostě ty, ty slova jako zábava nebo zajímavý v kombinaci s klešem si vždycky ty vole říkám já jdu. Někdo řekne pravdu a hned problémy. A zrušíte ji Lauberovou, zrušíte ji Veselého. To je what about is moose. What about? Proč jste vedle něj 10 minut seděli a nechali ho? To nešlo stopnout po minutě. Vali jediná validní kritika. Actually true? Mm -mm. Neřekl nic jiného než pravdu na to, že tyhle lidé, pokud se tak vůbec ještě dají označit, zkrátka nejsou normální. Jo, jak já si myslím, tohle si myslím o divácích kleše, ale jakoby však si se mirem souhlasí 15 letý děti. Jo, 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 většina z nich má na profilovce auto nebo sebe z posilovny. Rozhodně, rozhodně to není nějaký běžný frajer, který. Tak chlapci, teď vám povím o tom jak ani posilovna, ani BMW mi nezachránilo to, že mě táta nikdy v životě neobejmul a neřekl mi, že je na mě pišnej. Ztratili jste strašně moc fanoušku. reálně třeba 70%. Aha, by si koupilo paperu jenom kvůli Samirovi. Aha. Aha. OK, a slečna, a slečna jakoby dělá nějakou statistiku, nějaký PR, nebo třeba nějaký management, nebo něco takového, jako socky, nebo tohle. Z já se podívám. Ed Priv katanka. To zní spíš jako OnlyFans. Hm. No. No. Já jsem ta slečna, je to real. Správný krok je OK někoho nemít rád a nesouhlasit, ale řvát na ženy, že je znásilníš někoho že to, jestli v nějakým zapleveném baru nosej kočičí už je moc. True? True? Actually true? True? Doslova true! A může to i napsat někdo, se jmenuje Opičák MMA? Vyloženě, Fryer, prostě pohodička, vole mara, bojový sporty, posiluje si a vyloženě může mít validní, klidný názor, bez toho, aby ztratil jakýkoliv ty volé body svojí možnosti. Dobré, proč se mi to rozkliklo, celý ten thread? Ježíši. Jediný zápas, na který jsem se těšil, už nekupuju pay per view. Tak to je tragédie. Já si myslím, že ty vole společnost se stajíle z toho nevoklape už. Jdu <laughs> na Haha, ha, kdyby, vám ne, kdyby vás nerozil váš velký sponsor Fortuna, tak je vám to jedno. Ale to bylo vidět během té tiskovky, že jako 20 minut ty tam nechat rantit. Co, ale Z toho Lesta omluvá, přišla pozdě, ještě k tomu je jasný, že to je jako opravdu damage kontrolek. A ještě takový to jako my chceme, aby Clash předával dobré hodnoty. Bro, jediný ty vole, co tam byl dobrý na tom je opravdu tam je jako fakticky jediný dobrý je, že tam aspoň podporoval takové věci jako dortem proti rakovině. Chápeš? Že tam jako reálně má nějakou charitu. A pak samozřejmě to, že když tam jsou lidi, kteří jsou dospělí očividně a jako dokážou ty vole to aspoň jako se podepsat bez toho, aby je za to držel někdo ty vole za ruku tak to dokážou být zábavný jako souboje, pro co se týče bizáru chápeš mě? tak se na to můžeš podívat mm -mm. krásné komentáře, tak nějak si představuji, že se vyjadřuje podvázaný hemeroid, než upadne mm -mm. Uh, uh. Zápas zrušen kvůli pravdě. Ty vole, proč vždycky jakoby tu jedinou pravdu? Říká Gambler. Gamblerský koště, který rantí 20 minut ty vole v kuse a nesloží jedno jediný souvětí. Jak to je tohle, co jsou ty největší nositelé pravdy? Ten, ten antiintelektualismus anti reálně jako v ten volební rok, je teda ostrý. Chceme sami rabuton. Mm -mm. Mm -mm. Tady normálně došlo snad k prozření. Moment, v ní chodí do kleše lidí, u kterých je to opravdu morálně na hraně, nechat se mlátit ty vole a využívat je na smlouvy za pár ty vole šušní. No a dost! Já jsem ztratil všechny iluze o této organizaci. A, a co tady bylo ještě za, co ještě bylo za vyjádření? Dortem proti rakovině mělo určitě vyjádření, že jo? Mimochodem já nevím vůbec, odkud se to stalo, ale zjistil jsem, že Dortem proti rakovině mě sledujou. Nemám tušení vůbec odkud, já nikdo neznám, nikoho neznám jako z té organizace, ale dneska, když jsem se díval, jestli tam mají jakoby na to vyjádření. Důležité vyjádření, je to dlouhý, každopádně se vůči tomu taky vymezili. Ve skutečnosti jako prakticky píšou, že pakliže se podobná situace opak, bude opakovat, budeme nuceni naši spolupráci s Clash of the Stars ukončit, i přesto, jak moc si dále spolupráce a pomoci vážíme. Hádám, že to, hádám, že tady mají vyskrýnovaný to. Vidíme to trochu jinak, ale i to je názor. Co je tady za názor? Vy od ní dostáváte peníze, když si budete vybírat bojovníky. <laughs> Myslím, že si Kleš vybere radši Samira než vás a najde se jiná charita. <laughs> Ty vole, já jsem... Ty lidi jsou tak vymatlaný, kámo, že oni prostě... Hoši, vy vybíráte peníze na děti s rakovinou, ale já bych fakt strašně rád chtěl vidět... ...gamblera homofobního, který zbije ty vole tři kluky s anime, prosím, hoši já tenhle rok, reálně ty vole, já, já, já opravdu jsem se na, na nic neděšel víc, prosím, jako ty děti super a všechno, rakovina je špatná, jo, jako vylzne, dobrý diagnostický oddělení, onkologický a všechno, ale, ale prosím, kdyby to přestalo kolidovat, kdyby to prostě reálně mohlo jít udělat tak, že i ty vole děti s rakovinou dostanou peníze, ale zároveň já se budu moc podívat. Já se budu moc podívat na vyfetlo, který jsem před rokem neznal a za rok si ho nikdo nebude pamatovat, tak by byl moc šťastný. No já jsem sdílel to, já jsem sdílel to, já jsem sdílel si vyjádření. Napsal jsem k tomu prostě jenom jako bro, Jediný ty vole správný rozhodnutí, mělo to přijít už během ty vole, během ty tiskovky, mu odpojit Mike po pěti minutách, neho tam nechat 20 minut ty vole waflit. Jeho prostě vlhký sny ty vole o genocidě. Já jsem viděl ty vole, jak Friers tam představoval na pultíku někde v Norimbergu a reálně prostě, to měl fakt jako erekci v moment, ty vole kdy si představil, že by mohl ty vole řezat menšiny. Já říkám, to je jako masakr kamaráde. Ještě tohle to se jako tohle to se dá jako léčit, tohle to opravdu tam je jako cesta k životnímu štěstí, která nezahrnuje tohle to, ty Tako extrémeček. No a tak jsem to sdílel a než jsem šel na stream, jsem se podíval na odpovědi, 10 bylo absolutně v pohodě, pak tam byl jeden, pak tam byl jeden SK. Nechci, já nechci říkat, že to byl Slovák. Stejně jako Káně Ves, nechci říkat, že to byl židovský doktor. Ale byl to Slovák. A který psal. Ty Vojtas, hej. Smutné, že i ty ty bukvice kryješ, vole. Mm. Ale nesledoval mě, nebo mě přestal sledovat, ještě když v momentě kdy jsem si dobrá za to takže v pohodě. Takže asi jako žádná to, žádná ztráta, bych řekl. Ale jinak vlastně toho, jinak docela Tyhle Ty vole, mi psal v noci, nebo ne, Hajzet mi psal dneska, myslím. HZ mi psal dneska a psal mi. Protože já jsem si říkal, jak se jako cejtí, potom, že jako hitnul svůj all time high, Divácké jako rekord. Na, na kleši tak to jako tak nějak očekáváš, ale zrovna na takovýmhle kleši, jo? víš, že? jako takovýhle ty letiskovce. A on mi na to píše. Je mi zle normálně, vole, po, po, včerejšku. Mám s... celý den, vole, kvůli tomu, co jsem viděl. Když jsem zalezl do té komentáří sekce, že on, šel jsem do TikTok loopu, na TikToku jsou horší komentáře než na YouTube a říkám, to není možný, vole. To není možný, já jsem si myslel, že jako co se týče tadyhle z toho, tak ten je. Twitch chat je nejvíc v pohodě a pak to jde postupně. Pak to jde postupně. YouTube, TikTok, Facebook nebo možná Facebook a potom TikTok, jo. Naštěstí nemám TikTok a nemám Twitter. A co Instagram? Ty vole, Instagram je, jako Instagram je dobrý raket, toho. A tak to jsme tady teďko viděli, že jo. To jsme tady teďko viděli. Pak Kik. Na Kik nechodím, takže to, na, na Kik nechodím. Seznam on top. Reels well. komentáře bývají nejvíc wild. Většinou ten krátký obsah k tomu jako tak nějak... Ten krátkej obsah k tomu jako docela vybízí, že jo? Hajze díky těchto komentářům takhle objevil 50 svých diváků, který schvalovali Samirova slava Dalim Permu. Jo, jo, Hajze mi psal a říká, teď jsem na procházce. Až přijdu domů, sednu a pustím si vlastní záznam z té tiskovky, projedu vlastní chat a najedu ty vole... Ty... A normálně je ty vole vybanuju, protože já se necítím dobře, tohle se jsou lidi, kteří mě ty vole sledují měsíce nebo roky. Říkám. Kobercový nálet. Já bych teda nečekal, že zrovna ty vole jako Heizer by se od toho distancoval, nebo tohle z toho, nebo respektive, že by to jako podporoval, spíš jsem jako tak nějak. Trošku jsem čekal, že budu zklamaný, že on bude slavit jako divácký rekord, a nevyjádří se k tadyhle tomu, protože pak ty vole by jako se na to ne, že nemohl dívat, ale vypadalo by to jako to a nějak jako pokrytecky nebo něco, nebo že to přehlíží, víš co, tak jako tuhle tu problematiku. Ale ne, opravdu jako přišel ty vole na stream a všem to tam tady. jako řekl, vyloženě tam jako prostě přišel ty vole hádat s těma pak je zabanoval a jako opravdu jako vymezl se učit tomu i na, úkor toho, že 100% přijdeš vo jako, 100%, přijdeš vo, jako, 100 přijdeš vo nějaký diváky, 100% přijdeš vo nějaký supportery. Což možná i já přijdu o nějaký support tady tady. Dost možná přijdu o nějaký suby. Pravděpodobně tady mezi váma byl někdo, ty vole, kdo už měl nachystaný 2000 dono, kdybych sem přišel a řekl, já jsem Adolf. Serak se dík za 9 měsíců, děkuju. Tomi jsou dík za 9, čus, ne, čus, ne. Houpa jo, díky za 75, děkuju. Hail to the king, baby. Tu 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 takže jako, ty vole, dost vyjádření na to bylo. Hail to the king, Dost vyjádření baby. na to bylo, jo jo. Někdo říkal to, někdo říkal, hele, Vidrail na to má vlastně, Vidrail na to má celý jako to, na to má celý rozbor. Že, zde, kdo to byl hashtag, jo, Zdeno, že jo, Zdeno na to dával nějaký to, na to dával nějaký vyjádření, že opravdu jako udělal ty vole, udělal. Jo, tady to má. Čau, chci rozvázat naše sponzorování Kleše. Vím, že je to kompletně zaplacený už i na další turné, ale nemůžu být, a hlavně nechci být, Spojovaný s čímkoliv, kde dostane nenávist vůči komukoliv tolik prostoru, jako včera dostal Samir. Až z té oso osobní roviny, že to pro mě není v pohodě, tak z té pracovní, kdy nebudu čekat, až to na mě vytáhnou klienti, proč tohle podporujeme. Prosím zařiď to a dej vědět, co a jak. Prodlužovat nebudeme. Dostalo se to do úrovně, kde by nám to už mohlo škodit. Díky. Z osobního hlediska mám v píči, ať si nechají na programu koho chtějí, když to nese views. Chápu to. To je otázka morálky. Z hlediska biznisu je tohle nepřijatelný. V lepší jsme vždycky prioritizovali a tě všem lidem fajn, nezávisle na tom, jaký jsou a podle to, pod, to, pod tohle se nedá podepsat. Ještě bych dodal, že si o tohle vůbec nic neslibuju. Vím, že jsme pro Clash malý a nedůležitý sponzor. A není to ani nějaká zášť nebo tak. Mám Clash rád, baví mě. Jenom moje firma, která hodnoty má taky jaký má, jednoduše nemůže být spojená s tím, co lítá po internetu. No tak jako, ale tohle se dolehlo i na tu Fortunu, tohle to dolehlo i na ten na dortem proti rakovině, takže hej. Takže hej. Až to vypnu. Až to vypnu. Čet, až to vypnu. Nestěžujte si. Nechoďte za mnou, až to vypnu. Tell to the king, baby. Ah. <laughs> uh...